Díl druhý aktualizace. Aktualizace vaší pohody vám provedeme automaticky. Můžete si zvolit, v jakém režimu aktualizace chcete. Jestli je chcete hned, jakmile vyjdou, jestli je chcete odložené, abyste si byli jisti, že aktualizace neobsahuje chybu, anebo jestli je budeme dělat na vaše vyžádání. Naši kolegové potom připraví server podle vašich potřeb a aktualizace budeme provádět tak, aby to vyhovovalo vašemu biznisu, abyste vždycky měli jistotu, že vaše pohoda bude fungovat.